Dobrý den, zdravím všechny příznivce Buildex magazínu. Ať se to zdá na první pohled, že jsme se vydali do nějaké botanické zahrady nebo snad na výlet do Středomoří, pravdou je, že jsme zavítali na Vysočinu, kde ve výšce 550 metrů nad mořem pěstuje pan Broža s neuvěřitelnou péčí a láskou x druhů citrusu. Myslím si, že při pohledu na tu všechnu krásu nebudu jediná, koho napadne, že by také rád pěstoval vlastní citrusy. Protože stejně jako je to třeba u rajčat, domácí citrony, mandarinky či pomeranče jsou nesrovnatelné. Chutnější, voňavější a hlavně vaše. Pan Broža bude tak laskav, že vytáhne z rukávu všechna svá esa a dá nám na pěstování citrusů neskutečně moc tipů i začátečníků. Jak jsme se štábem pochopili, základem je nejen odpovídající péče, ale také vhodný skleník. Kdo uvažuje o jeho koupi, ať už pro citrusy nebo jiné plodiny, širokou nabídku toho nejlepšího sortimentu na trhu najde na odkazu níže v popisku anebo na stránkách buildex.cz. Nyní už však jistě hoříte nedočkavostí, jak zní ony moudré rady, které vám mohou přinést vlastní citrusy. Takže jdeme na to! Dalo by se říct, že mezi citrusáři jste takový nekorunovaný král. Ale jak vlastně dosáhnout takových vašich úspěchů? To není určitě snadné, ale vaše cesta musela taky někde začít. Kudy vedly ty vaše první kroky? No, začala, jak říkáte správně. Jsem tady už s těmi citrusy skoro 40 let, nebo možná o něco více. A začal jsem pěstováním od zeleniny, která taková teplomilnější, která v tehdejší době na Vysočině nebyla dostupná, to znamená rajčata, papriky a budoval jsem si první skleníček na to, nebo spíše foliák. No a ono to šlo, chtěl jsem jít dál. A někde jsem se tenkrát dozvěděl, že existují v Československu citrusáři a začal jsem pátrat. Objevil jsem organizaci v Praze, v Brně. Doubou jsem se přihlásil a tím to začalo. Taky jste byl amatérem teda, takže jaká vlastně rada by byla pro ty amatéry? Pro toho, kdo by se teď podíval na naše video a řekl by si, tak já bych chtěl taky vlastně citrusy, jak vlastně by mohl, co by mohlo udělat jako první kroky? Takže obrovská výhoda všech dnešních potenciálních pěstitelů je, že si o tom můžou něco najít, co mi tenkrát nebylo co kde sehnat. Takže já sám pěstuju ve sklenicích, takže doporučuji pěstovat také ve sklenicích, protože tím eliminujete nějaké problémy, co citrusy v zimě. My v těch sklenicích udržujeme teplotu úplně minimální, kolem nuly. Když začne teplota venkovní klesat pod nulu, tak kolikrát omrzne zevnitř to sklo nebo polykarbonát a pořád ta nula se tam tak nějak drží, nebo do minus 1, 2, případně se lehce přitápí, ale netopí se navíc. V tomto stavu ty citrusy dokáží přejít to zimní období bez světla, prakticky bez úhony. Co byste doporučil vlastně při pořizování takového skleníku? No já zmíním se o těch začátcích, kdy vlastně šlo o to, co bylo kde k mání. Nebylo to vůbec o odbornosti. Měl jsem pocit, že citrusy musí mít teplo, všechno jsem se zaměřoval udělat utáhnutý, udušený skleník, který nepromrzne, protože jsem jezdil přes týden do Prahy a než jsem se vrátil domů, tak prostě ten skleník tady přežíval pár let. No, takže ta doba šla dál. Dneska přeskočím. Máme tu výhodu, že už nemusel jsem, jak já tehdy, nějaký vyrábět umělý dvojskla nebo takový nekvalitní, neprofesionální, který praskali. Dneska je bezpečný polykarbonát, po který můžete chodit, lehce se ořezává, opracovává. Samozřejmě jdou koupit hotové skleníky, takže ta doba je úplně někde jinde. Co se týče k tomu polykarbonátu, čím je silnější, tím míň propustí nebo uteče toho tepla. Na druhé straně citrusy jsou světlomilné, takže čím bude dusčí, tak zase pustí méně toho světla. Takže tam jde o to najít nějaký kompromis, jako na jedné straně se snažit udělat ho co nejtenčí a na druhé straně dostatečně silný, aby ho nerozmlátili kroupy. V době, kdy se neustále oteplujeme tady na ty Vysočině, tak já osobně už nedávám přednost jako tomu maximálnímu tepelnému zabezpečení, spíš hledím na ty světelné možnosti, aby ta rostlina dostala tu svou pohodu.
A taková ta myšlenka, že půjdete do zahradnictví, koupíte si krásnou rostlinku, má už na sobě jeden citron ideálně, přinesete si ji domů a budete se těšit z plodu, to je asi mylná myšlenka. No já preferuju, než tady ty stromky obsypané plody, které vám nabízí různé, se to sem vozí z jižní Evropy z nějakých množitelských skleníků, to jsou rostliny, aby se dobře prodaly. To znamená, mají květy, mají poupata, mají plody. Ale ta rostlina tím strašně trpí. Musíme si uvědomit, že citrusy jsou v domovině stromy, tak jak naše jabloně. A takže když v tom květináčku je malá rostlinka s velkým množstvím plodu, tak ji to ničí a není to ten nejlepší začátek. Takže v těch sklenicích bych spíš doporučoval koupit sazenice bez plodu a nechat tu rostlinu nejdřív narůst. Ať roste, ať má základní kosterní větve, ať ju nevysilují plody, a potom před tím rokem, když se objeví nějaký první půdek, ten už tam můžeme nechat a dočkáte se a vyplatí se to. Samozřejmě je to zdlouhavější cesta. Sám osobně doporučuji ještě navíc, protože zdaleka ne každá rostlina vyjde a půjde to, tak jsou lehce dostupné podnože pod citrusy, u nás třeba Poncirus trifoliata, a já je ještě vysazuju mezi, ať tam zatím rostou, odstranit se dají kdykoliv. Pokud něco nejde, tak vám tam mezi tím naroste silná podnož a ta se dá naroubovat něčím novým, přijde nějaká novinka, nová odrůda, něco, co zjistíte, že u vás se líbí. Takže tak jako nestrácet ten čas, jo, a jít, ale jít postupně. Tou malou obsypanou rostlinkou s plodama, tam ta cesta většinou nevede. A teď si řeknu. Pan Brože má tak krásné citrusy, chtěla bych taky. Jak prostě udělám ten první krok? Dobře, rozhodnu se, pořídím se skleník, krásně si ho vybavím a půjdu do zahradnictví nebo kam si a tam si pořídím co? Jak zní název té rostliny a co potom teda s ní mám udělat? Tak trošku se na to připravit, protože jsme přece jenom v severní Evropě, je tady dlouhá zima a ty citrusy jsou od raných k nějakým super pozdním. Takže nedá se předpokládat, že zrovna tady vám budou ty hodně pozdní, když vy vysadíte 3 měsíce v zimě. Jako jo. Takže spíše se snažit mít nějaký sortiment, prvně si udělat tom jasno, od nejranějších mandarinek, které dozrávají třeba už v říjnu. A pak samozřejmě mít nějaký raný pomeranč, který buď to záleží, na které z té oblasti Česka vám dozraje do Vánoc, anebo vám dojde až na jaře. Jo? Pomeranče to umí, nevyschnou, mandarinky jsou problematické, lepší jsou to ty, které dokáží dozrát jako do Vánoc. Jsou i různé křížence, ale to už bychom se dostávali dál a dál. Dost považuji za důležitý mít nějaký citron, protože to je ovoce, které je potřeba celý rok. Citrony kvetou několikrát do roce, máte současně na jedné rostlině poupata, malé plůdky, větší plody, zralé plody a opravdu toho se využije jakoby nejvíc. Sklizeň mandarinek je víceméně jednorázová po dobu měsíce, dva a pak nic. Jako jo. Pomeranče ty dokážou nějaké přežít až do toho dalšího roku, takže ty taky by se dali. No a u těch citroníků zase zjišťovat, prostě jsou takový křížence, máme odzkoušený Meyer citroník, hrozně vitální rostlina, která neustále kvete, nasazuje plody. Kantonský citroník, je to taky kříženec, jako jo. Takže prostě trošku zapracovat na tom výběru odrůd. Určitě nejsou žádný, co vám porostou sami bez problémů. Pořád to budou náročné citrusy, ale přece jenom tím výběrem odrůd se dá něco eliminovat jako případný další problémy. A sám někdo uvidí, jestli je šance v jeho skleníku, aby mu tam dozrálo i něco pozdnějšího, náročnějšího, kvalitnějšího. Může potom naroubovat na nějakou větev, nebo když tam bude mít tu podnož, jak jsem doporučil, tak to tam může zkusit a dá se to postupem let zaměňovat, přeroubovávat. Ve vašem podání to zní velice jednoduše, ale určitě to je velký kus práce. Co vlastně obnáší ta každodenní péče o citrusy? No tak tady, pokud je to v té volné půdě, v tom skleníku, tak to není jako náročný. Jo? Kolem jabloně na zahradě taky nechodíte každý den, jako, takže tam jde spíš o kontrolu škůdců. To se nesmí podcenit, takže pokud se stane, že se vám tam začne množit mšice,
Jo, není to žádný nebezpečný škůdce, ale tu rostlinu vám pěkně zasviní nebo nějaká puklice, sviluška, tak prostě musíte to hlídat a musíte to řešit. Jako jo. A už se trošku naznačilo, že po těch 3 letech by vlastně ta naše práce mohla přinést ty plody, ale z čeho se potom může vlastně citrusář radovat? Celoroční sklizně třeba v případě citronu? Tak u těch citronů určitě, to je ta obrovská výhoda. Nějaký to nechání nějakého pomeranče, když už je ten stromek větší, taky není na škodu, když tam v letě uvidíte něco vybarvenějšího. Já si vždycky nechávám dost pomerančů na červen, kdy ke mně chodí školy, když mají Mezinárodní den dětí a ochutnáváme pomeranče, ochutnáváme sladký citroník, ochutnáváme různé další věci. Jo. Teď už jsme tady v červenci, už je to většinou pryč, ale možná ještě něco najdeme. Protože ty zeleny nikoho nezajímají, jo? Ty se začnou vybarovat až někdy v tom listopadu, případně nebo říjnu, listopadu, prosinci, pak začnou být vidět, jako jo. Takže dá se něco nechat i na ten další rok. Určitě to tu rostlinu zase může vysilovat, že oddalujete kvetení, takže nepřehnat to, nenechat obsypaný celý pomerančovník všema plodama. Může se stát, že on pak nevykvete vůbec jako to jaro, jako aby přijdete o jednu úrodu, jo? Takže všechno zrozumím. Záleží na konkrétním stavu ty rostliny, jak je vitální, jak se jich daří, jak je vidět, že je silná, anebo se nějak třepe, tak radši plody pryč. Dneska mám takové svoje vynálezy, bych řekl, že říkám tomu třeba 2 v 1, že když mám tady ten citrus v té nádobě, tak když už ho musím chodit zalejvat, přihnojovat, no tak tam k tomu píknu nějakou petunii nebo nějaký jiný kytko, aspoň tam nerostou tolik opřivy nebo nějaký jiný plevel. No a přestože to nedává žádnou logiku pěstovat petunii s citrusama, tak prostě já to tak dělám. A ono se mě to občas odměňuje, že tam příští rok v té půdě začnou rašit, klíčit ze semínek nové petunie. A já mám novou a novou sadbu, můžu tím nahrazovat rostliny, které už mezi tím koncem léta třeba odchází. Takže takový ten koloběh těch kytiček tady je a jsem za to rád a líbí se mě to. Těch vašich zkušeností už jste řekl vlastně, že je dost podstatné vybrat tu správnou odrůdu, aby se nám to pěstování vlastně dařilo. Ale je ještě nějaká zkušenost, kterou vlastně jste těmi lety získal, kterou byste vlastně mohl ušetřit těm ostatním pěstitelům tu strastiplnou cestu a prozradit jí? Na co si vlastně dáte větší pozor, nebo co je vlastně tou zárukou k tomu pěstování těch plodů? Já na rozdíl od jiných pěstitelů, kterým mě se to nezdá, já tě doporučuji vysazovat na husto. Z nějakých důvodů, zbytečně tady o tom mluvit, se prostě nezdaleka každá rostlina povede. A pokud vy jich tam budete mít víc a vidíte tu jednu vitální, který se daří a jde, tak prostě obětuju pak ty kolem dokola. Jako vždycky je lepší mít z čeho vybírat, než po 5 letech zjistit, tak tudy cesta nevede. Protože uplynulo mezi tím 5 let. Jako jo. Takže to je takový, kdy já to tlačím jako dopředu tím množstvím. Jo. Není to hezky, není to možná efektivní, není to nic pravidelně vysázeného, ale oni ty větve dokážou někam se natáhnout, nebo my jim pomůžeme, natáhneme u dovolného prostoru, no, to všechno se dá. Lepší je, když je s čím pracovat, jak když to rozsázíte v nějaký roztečí, kdo vám někdo doporučí, nedej bože roztečce je někde v několika metrech v Itálii na plantážích, no tak po 5 letech můžete zjistit, že ono to nějak nejde, že se něco neděje a čas jsme ztratili a co teď, no je to škoda. No a naopak, jaká je vlastně většinou, bývá ta nejčastější chyba? No, oni ty chyby se dělají převážně u těch rostlin v nádobách, jako jo. Takže protože nejenom ve volné půdě, ale samozřejmě člověka láká další a další a další odrody, do skleníků se nevejdou, skleník se dá prodlužovat, ale do nekonečna taky asi ne. Takže se pěstuje v nádobách a vysazuje a ty rostliny se letní venku. A ty už jsou potom podstatně jako citlivější na cokoliv, protože přece jenom je to v omezeným květináči, takže za prvé logicky, když je nezavěte, usíchají. Může pršet, přelejet, topí se ve vodě, což je špatný, jako prostě citrusy mají dost citlivý kořeny na hnilobu, takže trvalé přelití, zvlášť když se ochladí v chladu, to je hodně špatně. Rozvoj škůdců jsem zmínil, to je hodně špatně. Jinak jako problémy dělá i
takový to něco rychlý to přenášení, když ono se to těžko dá jako ovlivnit, ale máte někde schovanou rostlinu ve stínu, přestože citrusy jsou světlomilné, ale že vytáhnete první den na plný slunko a oni ho tři měsíc nezažili, tak ty listy popálíte, takže takovou ideální pomale, postupně přivykat, jako aby si přivykali, ale odměnou je, když tu rostlinu budete takhle letnit, já nevím, tak už po dvou, třech letech se pozná, že ona je otužila, snese, vítr je zocelená, ale nejde to hned. No, ale vy ty citrony nepoužíváte vlastně, nebo citrusy zdaleka nejenom ne do čaje nebo do vody, vy z nich děláte spoustu jiných dobrot, tak přiblížili byste nám, co všechno, kdyby dokážete z těch citrusů udělat? No, takže jak jsme se o tom bavili, ty citrony, které zrajou v průběhu celý roku, to jsou ideální, daří se je spotřebovávat, ale pak jsou ty mandarinky nějaký, které prostě dojdou najednou a zápětí začnou vysychat, je jich hodně, co s nimi, jo, tak se člověk nafotí, udělá video a najednou jich je moc, nějaký pomeranče, třeba je nakousla nějaká vosa, tu kůru, brzy začnou hnít nebo něco, tak je to potřeba zpracovat. Takže poslední roky dělám to, že tady to ovoce vymačkám, nebo zbavím teda víceméně kůry, dužninu rozmačkám, zaleju pálenkou a nechám to macerovat. No a ten macerát, co chytne tu vůni těch citrusů, barvu, chutě, tak potom naředím sladkou vodou, nebo dělám to spíš s medem, to znamená rozpustím med ve vodě, smíchám a udělám z toho, není to silná pálenka, je to slabší, ale má to tu vůni těch citrusů, oslaním to tím medem, dá se to pít. Když bylo více času, dělal jsem klasický italský limoncello nebo mandarello také, i arancello z pomerančů. A to se dělá jinak, že se využívá pouze ta vrchní část, vážně z těch citroníků, že máte třeba škrabku na brambory, tak se sloupne ta žlutá kůra. Pozor, čím míň toho bílého albeda, to je hořké, se do toho dostane, tím to bude lepší. No a nechá se to zase macerovat v alkoholu, ideálně ve vodce, která nemá žádnou příchuť, aby se do toho nedostávaly chutě z nějakých nekvalitních pálenek nebo tak. Zase ta vodka je slabá, no ale co jiného na trhu asi není. No a jakmile se to z té kůry, ta barva žlutá plus ta vůně dostane do toho macerátu, tak pak už to jde o to jenom to naředit s tím vodou s cukrem na nějakých třeba 20. No a je to lahodný likérek. Když se vám to zdá slabý, tak přidáte trošku lihu. Dá se to do mrazáčku a je to věc. Ještě když se podíváte na ten plot, tak co se vám tam všechno zobrazí? Asi ten kanagon nějak špatně drží. Tak jako, tohle není úplně typický plod. Vím, že není oranžový z toho důvodu, že ty plody oranžový až se ochladí. Jako jo. To znamená, teď je léto plný, oni byli oranžový z jara, teď znovu trošku jakoby zežloutli, zezenali, někteří se zvětší a pak zase začnou, pokud neopadají, tak začnou oranžovět. Já to mám z důvodu, abych měl něco na výstavu, ale někdy ten vývoj těch plodů tak, že než je výstava v listopadu, tak už jsou stejně dole. Takže třeba to zbarvení, pak je tam nějaká prostě ta vůně, když u těch starších plodů to asi není tak výrazný, jako jo. Yeah. Jo, je. Pamatuju si, jak jeden pěstitel v Řecku vzal jeho mandarinku, kterou říkal, že vyšlechtil on, typ Clementina, a pak, když ho vezmu takhle do ruky, tak ještě po 6 hodinách cítím tu vůni, jako jo, možná machrové, no, nevím. Citrusy je to ta barva, je to to zlatý hesperidino jablko, je to ta vůně, pak tam člověk vidí tu možnost to okrájit toho, tu dužninu vymačkat, takže. No, já vám moc děkuju za opravdu obsáhlý rozhovor a mohli bychom se teď podívat na plody vaší práce? Určitě. Si ve skleníku natrhali spousta nádherných plodů. Můžeme si k ním něco říct?
Můžeme jenom teda znovu připomenu, že je léto, takže teď plody nedozrávají, nevýbarvují si, jsou to nějaké výjimečné, které jsem si tam nechal pro podobné příležitosti. Na podzim budou sítě barevnější v zimě, ale teď vidíme, že i v této době se dají, abych nejraději ochutnal, co vy na to. No moc ráda. Zkusíme to spajznout. Jo. Vidíte ta dužnina, že tu barvu má, že tam teda už mě to teče po ruce, že i ta šťáva tam je nějaká, takže si klidně zobnete. A tohle. To je opravdu, to je jako když máte doma rajče a z obchodu rajče, tak tohle je teda, to je chuť naprosto nesrovnatelná. Takže to z obchodu, jo? Ne, právě že ne, tady je ta péče, láska. Dobře, zkusíme trošku z jiného soudku. Tady to, po česky tomu říkáme limonáda, je to z Nového Zélandu, je to křížené citroníku a něčeho sladkého, takže ta chuť je sladko-kyselá. Podívejte se, jak to má, jak z toho valí šťáva, že přestože je to léto, kdy mandarinky vysychají a to, tak vidíte, jak tohleto ovoce si udržuje tu kvalitu. Zase nebojte se, zase ta kyselý to není, třeba vám to bude i chutnat. No to nepochybujte. Tak proto se ta práce vyplatí dělat. Opravdu je to lahoda. To je tak akorát kyselost. Zdál se mi jednou věc, že to tam visí hravitu, ale to asi není to pravý na ochutnávání. Je to greb od Ruda Rabi do Růžova. Se podíváte na tu dužninu. Nemá v podstatě semínka, takže ono by to možná ochutnat šlo. Tak to potom osladíme nějakým pomerančem, když to nepůjde. Dáme radši pomeranč teda, ne? No, je to výborný. Vy se o mě tady takhle podívejte, postaráte. To je šťávy. Takže vidíte, že i v létě si dokáže třeba ten pomeranč to udržet. Horší je to už s těma mandarinkama, křížencama. Tam to začne vysychat. Já jsem tam čirou náhodou objevil jeden zapomenutý plot na tanželu. To je kříženec mandarinky a grepu. Předpokládám, že to bude vyschlý. Vidíte? Tam ty šťávy tolik není. Neudrží. No. Takže to je o tom, jak jsem byl ten výběr odrůd. Mandarinky jsou výborné, jsou mezi nimi super rané odrůdy, dojdou do výborné kvality, protože jsou rané, dozrávají ještě v lepších podmínkách, ale tu zimu tak nějak neumí přečkávat do jara. Nebo ne v té kvalitě aspoň. Mít plný skleník takový k plodu, to opravdu stojí za to. Je potřeba ten sortiment mít prostě od každého něco a namyslet to. No. Tou dobou zrání, druhý kvalitou. Čemu dát přednost i takový ty chuťovky sladko-kyselý nebo přímo sladký citroník, který jsme si neutrhli. Ten je úplně sladký, bez kyseliny, taky zvláštnost. No, je to nádhera. Děkuji vám, milí diváci, za sledování a pokud vás myšlenka pěstovat si vlastní citrusy nadchla, držím palce, protože trpělivost i citrus přináší. Nutné je také zmínit, že pan Broža je nejen vášnivým pěstitelem citrusu, ale jeho zahrada se může pochlubit celou řadou jiných obdivuhodných rostlin a plodin. A nejen o tom, ale i o jeho životním příběhu bude naše další video, na které se můžete těšit už co nevidět. Jen připomínám, že pokud se vám naše dnešní video líbilo, potěší nás váš palec nahoru. A také můžete dát odběr, protože potom vás už žádné další jiné video z Buildex magazínu nemine. Těšíme se také na vaše reakce v komentářích. Krásné léto a u dalšího videa Buildex magazínu na viděnou.